Vítejte u dalšího dílu podcastu Offline Štěpána Křečka, vašeho zdroje inspirace a příležitostí ze světa investování. Všechny díly podcastu naleznete na webu investice.cz. Přejeme příjemný poslech. Tentokrát jsem si do offlineu pozval Jana Sokola, významného českého filozofa a překladatele filozofických textů. Jan Sokol je profesorem na Univerzitě Karlově a dříve působil rovněž jako poslanec či ministr školství. Tento díl bude o penězích, o moci a i o smyslu života. Máte se na co těšit, proto se již odpojte. Offline Štěpána Křečka právě začíná. Dobrý den, pane profesore, vítám vás v našem podcastu. Dobrý den, děkuji za pozvání. Já moc děkuji, že jste dorazil. Vy jako uznávaný český filozof máte na celou řadu témat promyšlené ty otázky až do nejmenších detailů. A mě jako ekonoma by zajímalo, kdybychom se trošku zamysleli nad tématem peněz. A propos, co to vlastně jsou peníze? Jo, to je docela mě taky kdysi popadla tahle otázka a strávil jsem nad tím spoustu času. Protože peníze je taková velmi zvláštní věc. Tady se pořád ještě traduje to, co se učilo za minulého režimu, že peníze jsou jakýsi zvláštní druh zboží. A to myslím, že je jako velmi to brání pochopení, o co jde. Protože že peníze naopak vždycky v běžném styku jdou naproti tomu zboží. Zboží jde jedním směrem a peníze tím druhým. Peníze jsou sami o sobě bezcenná věc. 100 korun je kus potištěného papíru, který funguje jenom díky tomu, že to lidi berou. Že kdyby sem přijel Marťan, tak si bude klepat na čelo, že místo, aby nás zaměstnavatel živil, šatil a tak dál, tak nám jednou za měsíc přinese jakýsi barevný papírky. Že? To je absurdní představa. A peníze jsou naopak jakási vlastně nesmrtelná věc. Jo? Když je 100 korun hodně ušmudlaná, tak ji odnesete do banky a tam vám ji zadarmo vyměnějí za úplně novou. Jo? Takže ta 100 koruna je jako, jo, když si dokoupit rohlík, tak ten rohlík s ním. Ale ta 5 koruna, ta koluje dál a zprostředkovává další směny. Jo? Takže vidět, že a to, že teda můžete tu poškozenou, zašpiněnou 100 korunu vymění zadarmo, není žádný sekáč na peníze. Jo? Kdybyste řekl, no je hodně špinavá, tak to bude 60. Jo? Tohle všechno jsou věci, které se radikálně liší od jakéhokoliv zboží. Takže já myslím, že jako peníze bych jaksi vymezoval funkcema. Ty funkce jsou jednak samozřejmě ta směna, kterou první člověka napadne, že to je prostředek směny, dokonce takovej, že nemá žádný jiný smysl než směnu, ale díky tomu, že jak si se obchoduje, směna je nepřímá, tak zároveň je možný je tezaurizovat, odložit tu spotřebu a ty peníze uchovat. Tak to se taky ještě učí. Třetí věc, která se učí, je ta zúčtovací jednotka. Ale to, co už se neučí, je to, že myslím si z hlediska společenského nejdůležitější, že to je prostředek prosazování své vůle. Neboli, tak jak Max Weber definuje, moc. Tak peníze jsou prostředek té moci a sice zvláštní tím, že je nenásilný a že ta společnost musí trvat na tom, že je jediný legitimní způsob, jak získat to, co potřebuji, je si to koupit. Jo? A tohle charakterizuje ty moderní společnosti, liberální řekněme, nebo proto oni stojí na vlastnostech těch peněz.
My když se dostáváme do stavu, že se teďka do ekonomiky tisknou nové a nové peníze, chceme se tak vlastně dostat z krize a ty stávající peníze, které v té ekonomice jsou, ztrácí hodnotu, je to něco, co vlastně narušuje ty funkce peněz, o kterých jsme se zde bavili? No helejte, já nejsem ekonom, jo, takže do, jako jak to pak chodí v těch finančních, těch tomu moc nerozumím. Ale myslím si, že tohle jako není, rozumíte, inflace je po mým soudu nezbytná vlastnost těch peněz, protože vás nutí, abyste je pustil do oběhu. Kdyby nebyla inflace, tak je nejrozumnější je strčit do slamníku, a to je ekonomicky špatně. Ty peníze musí běhat. A ten bič, který je pohání, je z velké části inflace. To, že dneska víme, že i z té teorie odborný peněz, myslím, že platí, že ty peníze vyrábějí ty úvěrové banky. Peníze vznikají v tom úvěru, a když se úvěr splatí, tak vlastně se zmizej, ztratěj se. Takže to je, a samozřejmě to, co je na penězích taky strašně zajímavé, je, že oni mají ty dvě stránky. Oni na jednu stranu je to jako majetek a na druhou stranu je to dluh. Ta bankovka je dluhopis. A teda stát je mi dlužnej 100 korun. Tak i to jako se zase musí právě tady vadí, když si někdo myslí, že to je to zboží. Vy jste řekl, že peníze jsou nástrojem moci a že vlastně kdo má více peněz, jestli to dovozu správně, tak i disponuje větší mocí. Možná to je ten důvod, proč většina lidí tak strašně prahne po penězích a chce jí mít co nejvíce. K čemu to vede, když najednou ve společnosti je hodně bohatých lidí, kteří mohou prosazovat své záměry, prosazovat tu svou moc? Víte, to má, zase bych řekl, že to má dvě stránky. Ta dobrá stránka je ta, že to nemůžou dělat násilím. Jo, když to prosazování moci, to patří ke každému živému organismu, natož pak k člověku. A v té peněz řízené společnosti je vlastně zakázáno dělat to jinak než tím nenásilným způsobem, to jest někoho si koupit, zaplatit, případně i podplatit. To je ošklivý, když někoho podplácí, ale pořád je třeba vidět, že to je alternativa. Kdyby ty peníze nebyly, tak bude muset vás donucovat kalašnikovem. Jo. Ty peníze jsou alternativa vůči tomu kalašnikovu, vůči tomu hrozbě násilí. A tohle, takže jako, no a samozřejmě je pravda, že ty peníze jako to, že jsou prosazování moci, já to na přednáškách jsem to vždycky vykládal, takže když si chcete koupit rohlík, tak v tom krámě je prodavačka, která ty rohlíky brání svým tělem. A vy, když ji chcete obměkčit, tak ji obměkčíte tím, že ten rohlík zaplatíte a ona řekne, tak dobře, tak si ho vem. Jo? Takhle vlastně funguje ten... Jo? A v tomhle smyslu ty peníze jsou jakási mírotvorná síla. Jo? A na druhé straně je ovšem taky pravda, že aby peníze vůbec fungovaly, tak určitý věci nesmějí za peníze bejt. A to jsou především peníze sami. Vyrobit 100 korun asi není velký kumšt, ale vy nesmíte přijít na trh a říct, mám tady 100 korun, pro vás budou za 60. Jo? To nejde. A je to něco jiného, falšovat peníze je něco jiného, než falšovat třeba uherák. Jo, když děláte podvodný salám, tak podvádíte ty, kdo si chtějí dát salám. Ale když byste dělal falešní peníze, tak jako bouráte celý to hospodářství. Takže a ty věci, které nesmějí být za peníze, jsou teda především ty peníze sami.
Tohle taky ekonomové trošku nám zamotávají hlavu tím, že mluví o ceně peněz. Ale nemyslej tím cenu 100 koruny, myslej tím cenu úvěru. To znamená, tak to je dobře. A ty, takže to, co nesmí být za peníze, je tedy samozřejmě peníze sami, ale je to taky třeba policajt. Ten právní rámec, v kterým ty peníze platí. Jak jsem řekl, ta 100 koruna sama je bezcena. A její cena spočívá v tom, že ji všichni uznávají a všichni ji jakoby věří. To je až neuvěřitelný, jak jsme si na tohle zvykli a přičítáme ji jakousi magickou moc, která tam není. Když my starší jsme zažili měnovou reformu v roce 1953 a v sobotu to byla 1000 korun a v neděli už to nebylo nic. Tak mávnutím proutku najednou se to kouzlo jako zruší a najednou je to opravdu ten počištěný papírek. Ale zrovna tak musí být, jako nesmí být ke koupi starosta, soudce, zákonodárce. Protože kdybych si mohl zaplatit policajta, tak asi by bylo výhodnější si ho zaplatit a jít to zboží zabavit, než za něj platit. Že? No, aby se to zařídit tak, že to vyjde levnějc. Jo? Ale kdyby se tohle jako rozšířilo, tak je s penězma konec. Tak se ten peněžní systém vlastně zhroutí. A tohle je místo, kde nasazuje korupce. To znamená, to je jakoby nelegitimní placení, kupování věcí, které ke koupi být nesmějí. To znamená veřejná moc, zákonodárství, bezpečnost a tak dále. A tak dále. Takže to prosazování, samozřejmě ty peníze s tou jako politickou mocí se navzájem přitahujou a vlastně jako, no, takže tam se musí pořád hlídat, bránit a tak dále. Myslím, že představa, že by se dala korupce jako zrušit, je iluzorní. Korupce bude vždycky. Ale tady rád to přirovnávám dřevěný lodičce na Vltavě. Ta vždycky poteče. Ale běda tomu, kdo přestane vylejvat vodu. Jo? Takže ten rozumný poměr ke korupci je ten, že se musí hlídat, ale nedělat z toho vědu, že někde nějaká korupce je. Je, bude. Myslíte si, že větší motivací pro lidi je získávat peníze anebo přímo moc? Možná, že když mají moc, tak už peníze nepotřebují, ale na druhou stranu, aby mohli získat moc, tak potřebují nejdřív peníze. Ano, to je dobrá otázka. Jsou lidi, kteří dávají přednost těm penězům a jiní, kteří dávají přednost té moci jako takový. Že? Tak to je z těch politiků, třeba našich, který jakž tak známe, tak by člověk uměl vyjmenovat ty, který, myslím si, jako potřebují peníze proto, aby získali tu moc, aby se dostali do televize, aby mohli rozhodovat a tak dále, aby se na ně lidi dívali a tak. A jiní, kteří naopak jako jdou za tou mocí proto, aby získali peníze. Že? Tak oba dva ty postupy známe z běžné praxe. A myslíte si, že některý je vzhledem k celkovým dopadům na společnost lepší a jiný horší? To nevím. Já myslím, že ne, že v tom to není. Že obojí je v jistém smyslu pochopitelný a jsou, že máte lidi, kteří jako třeba získávají ty peníze jako jakž takž fér. No jiní, kteří jako prodávají tu společnost, že? Takový to, když se strana nechá financovat z Číny nebo z Ruska, to je hodně nebezpečná forma té korupce. Máč, samozřejmě, že ty Číňani i ty Rusové mají svý záměry, které nejsou nám na prospěch. A ty politici, kteří tohle dělají, tak dělají něco velmi
vlastně protispolečenskýho. Když se ještě podíváme na to, jak je v České republice vykonávána moc, tak my v poslední době vidíme, že vlastně zasahuje i do oblastí, kde nám to v minulosti nepřipadalo vůbec v úvahu. Myslím tím, že teď najednou třeba politici zakážou chodit do restaurací po 20. hodině, nebo že se zakáže chodit do autobusu bez roušky. A nakonec se vlastně rozšiřuje počet zákazů, to, co lidé smějí a nesmí dělat. Myslíte, že je legitimní, když najednou se takhle zmenšuje svoboda a vznikají nové zákazy? To mně přijde hodně jako podivná argumentace. Tady přece ty zákazy jsou evidentně mířej k tomu, aby vám chránili život. A když jako se necháte nakazit a umřete na covid, tak jako kde je ta svoboda? To je přece úplně absurdní úvaha tohleto. Tam důležitý je, že ty zákazy musí být dočasný, musí mít nějakou kontrolu. To mě velmi potěšilo, že tady se jakoby naježil ústavní soud a řekl, že tyhle zákazy musí dělat vláda a ne ministr. To je, tak to má být. Ale jinak je to, jo, to máte jako, že jo, tak policajti, když je někde utíká plyn, tak tam okolo dají takový ty pentle, pár pestrobarevný a nepustějí vás tam. A je absurdní říkat, že to je omezení svobody. To je pomoc vašemu zdraví nebo životu, že to vás chrání opravdu. Jo. Taky se na to občas na tohleto narazím a musím se tomu smát, že se lidi si stěžují, že jim někdo chrání život. A jak si vlastně vysvětlujete, že proti některým opatřením je tak velký odpor, i když vlastně slouží k ochraně zdraví dalších spoluobčanů? No, to je dost jednoduchý, myslím, že lidi ty vládě nedůvěřují. A tedy nedůvěřují, že má dobrý úmysly. To je docela, to je trošku jako možná, trošku, to rozhodně není dobrý stav. Ta vláda, tak jako peníze fungují díky tomu, že jim věříme, tak vládám, když se jí nikdo nevěří, tak je na tom strašně špatně. Protože ať řekne, co řekne, tak se vždycky jako začne, jako je podezírána z nějakých nekalých úmyslů. Například tady chtějí nás zase jakoby utotalizovat tím, že nesmíme, že máme nosit roušky. To je samozřejmě o sobě samozřejmě pitomost, ale jako, že ten problém, který dneska je s tím covidem, je v tom, že v té druhé vlně lidi přestali té vládě věřit, zatímco v té první jako bylo i docela určitý nadšení, jak by ty vládní rozhodnutí realizovat. Lidi si ty roušky masově šili a nevím co všechno. Tak teď se tak jako, myslím, trošku víc prosadila ta nedůvěra k té vládě. Já taky nejsem její fanda, jo. Ty vládní činitele jsem nevolil a tak dále. Ale vím, že prostě jednou se to zvolilo nějak a teď nezbývá, než tu vládu nechat nějak vládnout. Že si s tím dohlížet na ní, ale jako není možný teď říct, jako vy nejste žádná vláda. Takže jako to myslím, že je správný, když na některé věci lidi reagují tím, že jdou manifestovat nebo tak, jo, to je v pořádku, ale jako odmítat vládu, která je více méně legitimně zvolená, to není demokratický přístup k moci. My jsme tady už narazili na termín svoboda
A vlastně jste mě opravil, že to, že člověk musí nosit roušku, není vlastně zásah do svobody. Jak vlastně lze definovat svobodu a kde jsou ty hranice, kde svoboda končí a kde začíná? No, to je velice zajímavá otázka. Já myslím, že když se chce říct něco smysluplného o svobodě, tak ji musíme rozebrat. Tou svobodou se myslí různé věci. Já jako jsem si vytvořil takový model velmi zjednodušený, že zaprvé tou svobodou rozumíme absenci překážek. Jo, to bejvá, tak to bejvá v encyklopédiích a tak, že mě nikdo v ničem nebrání. Ale když si vezmete, to znamená, že to ještě vůbec neříká, jestli to je opravdu svoboda. Když si vezmete Robinsona na pustém ostrově, tak tam mu jistě nikdo v ničem nebránil, neb tam nikdo nebyl. A přitom on si jistě nepřipadal svobodný. On celý den stál na pobřeží a koukal po obzoru, jestli náhodou nepřijede nějaká loď, kde ho začnou ty lidi obtěžovat. Takže možná, že zároveň mu přinesou nějaký blahobyt. Přesně tak, ano. Takže teď všichni jsme omezeni tím, že jsme těžký. Že když ať budu mávat křídly, jak chci, tak se nevznesu. Tak by člověk mohl říct zatraceně, to je přece nesvoboda. Tak kosmonaut, který vyleze z toho svého přístroje, tak ten tuhle omezení nemá. Může kam chce, nahoru, dolů, všecko jedno. Jenomže ku podivu musí být strašně zklamaný z toho, že mu to není nic platný. Protože sice může kam chce, ale všude je to stejný. Tmá, zima, nic. Nikde nic. Takže z té svobodě patří taky to, že ty možnosti, které se vám nabízejí, jsou různý. A tohle nám zase tohle předvádí dokonale po soudu samoobsluha a obchodní dům, kde vždycky si vzpomenu na to, jak jsme prvně s dětma šli do nějakého obchodního domu. Děti měli oči navrch hlavy a jako viděli, co všechno bychom mohli mít. A hrozně se divili a zlobili, že jsme jim to nechtěli koupit. Když to tady leží na tom pultě, tak si jo, tak to je taky jakýsi zážitek svobody. I když myslím, že dneska už skoro všichni máme taky tu zkušenost, že když jen tak jdete do obchodního domu, tak žasnete, co všechno tam mají. Když potřebujete koupit něco určitýho, žárovku nebo kartáček na zuby, tak je skoro jistý, že to tam nenajdete. Poněvadž vždycky cituju manželku, která si šla koupit boty do toho největšího obchodního domu a přišla domů a říkám, tak co máš boty? Říkám, nemám, žádný tam neměli. To je legrační, ale je to tak, že všichni to známe, ten pocit. Jedni byli oškliví, druhý tlačili, třetí byli drahí a takhle. Zkrátka přišla, nic tam neměli. A i když to tam mají, tak nás ten obchodní dům vlastně degraduje na spotřebitele. Vy tohle, že žádný neměli, je dáno tím, že vy si můžete vybírat, tam měli tisíce, ale je to právě těch tisíc druhů a pak už nic. Takže jako vlastně tenhle ten model svobody toho obchodního domu jako nepokrývá to, co si sami představujeme pod svobodou. To je hezky vidět na tom Tolstým, který si ty boty šil sám. Nestáli za nic, ale on byl jako tvořivý člověk, který si šije boty sám. Tak myslím, to není ten správný, boty si šít nemusíme, ale fakticky pro mě ten jako zatím nejlepší model svobody, který jsem vymyslel, je hra. Jo, problém té svobodné společnosti není, že nemá svobodu, ale v tom, že ty svobodní lidi se dostanou do konfliktu. Ta svobodná společnost se testuje na tom, co si počne s konfliktama.
A na to je ta hra geniálně vymyšlená, protože má pravidla, je tam soudce a tak dále. A jako, řekněme, nejde o život. Jo? V životě vždycky jde o život. Ta hra se od toho života liší hlavně tím, že v ní nejde o život. A tedy se člověk nemusí bát toho soupeře, toho protivníka. A když, takže když si lidi zvyknou na to, že je možný konflikt řešit podle pravidel, tak je to takový neobyčejně důležitý model, který se některé společnosti odvážily přenést do toho reálného života. Jo. To je, začíná to, řekl bych, výchovou rytířskou, jo, kde ty turnaje a tohle to byla jakoby taky součást výchovy šlechtický mládeže. Do dneška jako ta soupeřivá hra má velký místo v tom v anglickém a americkém vysokém školství. Ta tam přišla právě z té šlechtické výchovy. A ty lidi se naučí, že konflikt se dá řešit podle pravidel a má to tu ohromnou výhodu, že všichni jdou domů zdraví. Jo, že kdyby tam ty pravidla nebyly, tak bude tu chybět noha, tu ruka. Že? Takže a tohle, to, že se postaví ty dvě svobody proti sobě a naučí se to vyřešit bez násilí, to je strašně důležitý, podle mého soudu, strašně důležitá zkušenost, kterou třeba ta česká společnost má. Já jsem v 70. letech dost často jezdil do Ruska kvůli počítačům. Já jsem dělal v počítačích a dělali jsme nějaký tak. A žasnul jsem nad tím, že tohle ty Rusové v sobě nemají. Obyčejný Rus si myslí, že jako ve státě se lidi musí té vlády bát. Kdyby se nebáli, tak se požerou navzájem. My máme s tím tou západní Evropou tu zkušenost, že víme, že tam, kde platí pravidla, se nemusíme toho protivníka bát. A můžeme jako ten konflikt nezrušíme, ale přestane být nebezpečný. No a tohle je teda pak, takže ta svoboda ku podivu je závislá na tom, že existují dobře vymyšlené pravidla. Uvádím vždycky ten příklad triviální provoz na dálnici. Ten 18-letý kluk, který ho pustili zrovna z autoškoly, může říkat, porážte, já bych jezdil vpravo a zrovna pojedu vlevo. No, tak že už to vyzkouší a přežije, tak pochopí, že ten zákaz jezdit vlevo, že je pro něho důležitý. Protože se může spolehnout, že skoro všichni ostatní pojedou taky vpravo. A kdyby tohle nebylo, tak jenom blázen může sednout do auta a vyjet na dálnici. Jo. Tento používání toho svobodného prostoru, například dálnice, je podmíněný tím, že tam platí dobrá pravidla, že se vymáhají a že se na ně můžete spolehnout. Jo. Tohle je to, čemu anarchisti nerozumějí a je to nebezpečná vada jako v tom uvažování anarchistickým. Když bychom zůstali u toho silničního provozu, tak já vlastně chápu, že je potřeba, aby lidé dodržovali pravidla, která, když by je nedodržovali, tak by tím ohrožovali jiné účastníky silničního provozu. Ale proč třeba policisté pokutují to, že člověk nepoužívá bezpečnostní pás, čímž ohrožuje jenom sám sebe? No, to tak úplně asi není, to já nevím. Rozumíte, ale to jsou jako dost expertní otázky, na to byste se musel zeptat někoho, kdo ty pravidla dělá. Jo? Fotbalista taky si může myslet, že ta branka by měla být větší nebo menší, podle toho, jestli zrovna je obránce nebo útočník. Jo? Takže tohle jsou věci, které se podle mého mají svěřit těm expertům a bál bych se do toho jen tak jim do toho mluvit. Tady zrovna u těch bezpečnostních pásů je to tak, že ten stát v našem pojetí evropským
ano, skutečně má za úkol vás chránit. Jo. Například před vlastní blbostí. Jo. A to jsou bezpečnostní pásy. Tak trošku cítím, že s tím termínem svoboda jde ruku v ruce i termín odpovědnost. Možná, že v poslední době se na to tak trošku zapomíná a lidé mají plnou hlavu a pusu toho, jaké mají na všechno svobody, ale už tak trošku zapomínají, že mají i nějakou odpovědnost k tomu, aby tu svobodu mohli správně užívat i ostatní. Čím to, že vlastně ta odpovědnost se z naší společnosti vytrácí? No, helejte, já bych řekl, že to není asi tak zlý. Jo? Ku podivu lidi se chovají dost odpovědně. Když se podíváte po ulicích, tak většina lidí odpadky neodhazuje jen tak. Když jsem byl prvně v Londýně, tak jsem žasnul nad tím, že Angličan, když dočte noviny, tak je pustí z ruky. Tak to se u nás nenajdete. A zodpovědnost, jako, myslím, že Češi mají dost vyvinutou. Vy jako, že když děti rozbijou okno, tak ho samozřejmě zaplatíte bez řečí. Že? To není vůbec... Trošku jako jiná věc je, jestli tu zodpovědnost jako by vidíme na tom správném místě. Jo? Člověk, většina lidí si stěžuje na to, že ty druhý nejsou zodpovědní. Ale popravdě řečeno by musel začít u sebe, že tady lidi nejsou zodpovědní, jako samozřejmě ta první otázka, jak ty seš zodpovědný. Že? A když na ně člověk neumí odpovědět, tak by asi neměl o té neodpovědnosti moc mluvit. Jo. Tady je dneska zodpovědnost je takový trošku jako, řekněme, novinářský slovo, pořád se o tom mluví, a přitom to nejvíc říkají ty, kteří žádnou nemají. Poslanec vám řekne, že má zodpovědnost. No, poslanec má imunitu, takže žádnou nemá. Pro mě odpovědnost to je, že když si vzpomenete na Nerudovy malostranské povídky, tak pan Vorel, když zkrachoval, tak se šel oběsit. Tomu říkám opravdová zodpovědnost. Nemyslím, že by se lidi měli hned věšet, ale to, že jako odpovědnost znamená, že za něco ručím vlastně skoro životem, tak to se trošku ztratilo. Že tou odpovědností se myslí, no, to je všechno takový trošku herní, jo, že to není tak úplně... Jo. Zažil jste dva režimy a dá se o tom jednom říct, že byl nesvobodný a o tom druhém, že byl svobodný, anebo jenom vlastně si tu svobodu vykládali jinak a možná byl v něčem ten předchozí režim svobodnější než ten současný a obráceně? No tak to víte, to má, každý máme trošku jinou zkušenost. Jsem zažil těch režimů mnohem víc. Jsem starý člověk, se ještě pamatuju na první republiku, pamatuju se na protektorát. Takže to je opravdu pestrá. Ale svobodný, tady se musí vidět, nebo zdá se mi, že je potřeba rozlišit, že teď mluvíme o té svobodě ve veřejném prostoru. Když si Werich říkal někde, jak on taky protestuje proti všemu, ale dělá to s manželkou pod peřinou. Jo? Tak o tom nemluvím teď. Mluvím o tom svobodě veřejného prostoru. No a tam teda ten rozdíl je zatraceně veliký, mimo jakoukoliv pochybnost. Že ten, za války jsme se opravdu báli, v 50. letech jsme se opravdu báli, i když jiní lidé se možná nebáli tenkrát. Jo? To samozřejmě. A dneska, jako myslím, že na tu svobodu veřejného prostoru se nikdo naříkat moc nemůže. Jo?
pokud naříká, tak myslím, že trošku si plete si tu svobodu s něčím jiným. Jo? Právě třeba nenosit roušku. Ale to je hodně praštěný, bych řekl. Možná, že s tím termínem svoboda a odpovědnost bychom mohli ještě využít jeden termín, a to je autority. S tím, že i když máme svobodu, tak každý si v životě vybíráme nějaký vzor, ke kterému chceme směřovat, ke kterému se chceme inspirovat. A myslíte, že ta role autorit se v čase proměňuje, nebo je pořád stejná? No, tady bych trošku nesouhlasil s tím, co jste uvedl jako příklad té autority. Jo? Vzor je něco jiného než autorita. Autorita je znamená v sociologii tu schopnost, že za váma lidi jdou, že něco řeknete a lidi tomu vás většinou poslechnou. Samozřejmě bychom mohli mluvit o nějaký vnitřní a formální a tak dále. Tu bychom to možná zbytečně komplikovali. Autorita znamená, že poslechnete někoho, kdo vám něco říká a přitom vás nenutí. Jo? Není tam hrozba násilím. To je dost důležitý. Tu autoritu policajtí mít musí. Že? Policejní řemeslo se nedá dělat tam, kde by ten policajt neměl autoritu. Totéž platí o soudci, který taky nemá žádnou vlastní moc a přitom je životně důležitý pro každou společnost, aby když něco řekne soudce, tak aby všichni jako ho poslechli. Trošku dá se říct, bylo by se říct, že trošku to závisí na tom, jestli ten soudce je rozumný, jestli to, co říká, má smysl. Ano. Ale i když to tak úplně smysl nemá, tak jo, Kant říká, že vy si můžete stěžovat, ale poslechnout musíte. I když je to blbost. To bych takhle daleko nešel. Ale jako ta... A proč je potřeba tu autoritu poslouchat? No, protože ona zase je tou alternativou k násilí. Že jo? Tam, kde lidi neposlechnou po dobrým, no tak naši rodiče ještě tahali z kalhot řemen. Že? Když není autorita, tak pomůže řemen. Jo? V té společnosti, když není autorita, lidi neposlechnou na dobrý slovo, no tak přijde zlý slovo a pak přijde nějaký s kalašníkovem. A myslíte si, že se ta role autorit trošku vytrácí z dnešní společnosti, nebo pořád mají silnou pozici? Já bych řekl, že jako to není role těch autorit, ale je to ta účinnost těch autorit. Jo. My jsme trošku, že jedna z těch důležitých svobod na veřejnosti je svoboda slova. Ovšem, jako musím říct, že ta svoboda předpokládá, že ty, kdo tu svobodu využívají, mají rozum. Takže je jako, a když ten rozum nemají, tak můžou věnovat veškeré úsilí na to, aby tu autoritu jako likvidovali. A neuvědomují si, že tím odvírají dveře tomu násilí. Když se jako, když vláda něco udělá, lidi, mnozí lidé řeknou, co to je zase za blbost. Jo? Vůbec. Ale třeba i méně konfliktní otázce ve škole. Jo? Ve škole učitel prostě musí mít autoritu. A když jedu autobusem a někdo, rodič tam vyzvedává chlapce nebo dívku a první, co řekne, tak co jste v té blbárně zase dělali? Že? Tak mě běhá mráz po zádech. Co tohle může, jako, jo, to je něco, co mě strašně vadí. Nemyslím si, že by ta autorita musí být pod kontrolou, musí být
pečlivě ošetřena právně a tak dál. Všechno souhlasím, ale bez té autority to nejde. Zase alternativou k autoritě je ten řemen z kalhot, případně ten kalašníkov. Pane Sokole, já samozřejmě nemůžu se nezeptat a váš názor mě obzvláště zajímá. Přišel jste na to, jaký je smysl života? No jo, no to je zajímavá otázka. Ano, ano. Hledajte, záleží na tom, co myslíme tím životem. Život je mnohoznačné slovo. Myslíme tím jednak můj život, to, čemu Ortega říkal biografický život, od narození do smrti nebo od dospělosti až do doby, kdy zase ten rozum ztratím. Jo? Tak to je jedna. Druhý, ale v jiném smyslu, v tom biologickém, se život znamená celek všeho živého na zemi. Jo? To je něco jiného. Já si myslím, že tenhle dvojí život spolu souvisí. Ten můj individuální život, teda od dětství do demence nebo do smrti, je součást toho života vůbec. Ten život vůbec je zvláštním způsobem nadán, jo, zase si pomůžu Maxem Weberem, živý je to, co se prosazuje. Weber říká, že moc je schopnost prosadit svou vůli, případně i proti vůli jiných. To je něco, co každý živý organismus musí dělat. Když to přestane dělat, je mrtvej. Jo. My se taky všichni prosazujeme nějak a teď si musíme si najít techniky, jak to udělat, aniž bychom se pobili navzájem. To je ta hra s pravidly. Ale ten život jako celek dává podle mého názoru smysl tomu životu individuálnímu. Ten můj individuální život není tak docela můj. Já jsem ho bez nejmenšího přičinění dostal od svých rodičů. Dokonce jsem za něj ani nic neplatil. A to, že jsem ho dostal, je pro mě obrovská cena. Něco strašně cenného. Já jsem za něj neplatil, ale tím, že jsem ho dostal, tak se mi zdá, že jak si zodpovídám za to, že ty jeho dobrý stránky se mnou nevymřou. Že všechno to, co jsem v životě přijal, dostal, za to nesu jakousi odpovědnost. Totiž za to, že to se mnou neskončí. Takže dokonce, když jsem dělal ministra školství, tak jsem se občas odvážel říct, že když jste se naučili, co já vím, matematiku, tak nesete zodpovědnost za to, že s váma matematika nepůjde do hrobu. Jeden velmi zajímavý židovský filozof říká, že člověk musí učit, protože se sám něco naučil, tak nese zodpovědnost za to, že to zase předá. A tedy smyslem toho mýho života, zdá se mi, je to, že jak si spolupracuje s tím životem jako celkem, to je s tím budováním lepších lidských společností. Ricke říká, cílem života je dobrý život s druhými ve spravedlivých institucích, nějak takhle. A to se mi zdá, že tak je a že smysl života v tom je. Dává nám filozofie i odpověď na tom, co můžeme čekat, že přijde po životě? No, v tom jsou filozofové trošku jako rozpačitý. Jo? Kant
přisoudil filozofii tři otázky. Co mohu vědět, co mám dělat a v co mohu doufat. To je hezký, jenomže o tom, co mohu vědět, tomu věnoval celý život. Co mám dělat, o tom napsal jednu knížku. A co, v co mám doufat, o tom neřekl ani slovo. Tak to je choulostivá záležitost. Jo? A život po životě, tam bych jako uznal, že je důvod k tomu, k té zdrženlivosti, protože si ho neumíme představit. Jo? Jo, když se řekne nesmrtelný život, tak to je protimluv. Že? Život nemůže být nesmrtelný. Že? A tak dále, a tak dále. Takže jako já si myslím, že já jsem křesťan, katolík a jak si spoléhám se, nebo věřím, že život smrtí nekončí. Člověk smrtí nekončí. Končí nějaká forma, ale v žádném případě si to, co by případně mohlo následovat, nemůžu představit. V evangeliu stojí, že to je hostina. No tak to je hezky. To se z toho docela hezky, jako že když se řekne, budete na hostině, no tak si člověk řekne, tak to je dobrý, že jo. A nic víc o tom neumím říct, jo. Myslím, že jako by byl omyl se snažit ho nějak konstruovat. Na to nemáme ani hlavu, ani slova. Teď bych chtěl propojit vlastně všechno, co jsme se tady dozvěděli. My jsme se na začátku bavili o penězích a o moci. Teď jsme se bavili o smyslu života a mnoho lidí právě ten svůj smysl života vidí v tom mít co nejvíce peněz a moci. Možná tím navazují i na zmíněného Webera, kteří vlastně chtěli prosazovat co nejvíc své záměry. Dává vám to smysl a myslíte si, že pochopili správně to, oč tu běží? No, podívejte se, to je tak, že jako že na to, že prosazujeme svou vůli, na to jsme naprogramovaní. Jo? Tak jsme se narodili. Mimínko, který nezačne do hodiny po porodu prosazovat svou vůli, tak je zřejmě mrtvý. Jo? To k člověku nutně patří. A jak dalece teď z toho sleví v zájmu těch druhých a tak dále, to jsou složitý věci, kterým se lidi už tisíce let učej. Ale učej se jim s úspěchem. Je nedávno vyšla knížka takového amerického psychologa, ne moc sympatického, ale v neobyčejně pečlivě udělaná, která ukazuje, že v těch velkých měřítkách násilí na světě strašně ubylo. Tomu by člověk nevěřil, protože furt vidí v televizi a v to, tu černou kroniku. A když to přepočítáte na počet lidí, tak skutečně vám vyjde, že proti tomu neolitu nebo mladšímu paleolitu, kde už můžeme mít nějaké údaje, jo, jsou nějaké pohřebiště a tak, tak když se narodí dítě, tak ta pravděpodobnost, že ho někdo z lidí zabije, ta se zmenšila podle toho Pinkera 30krát až 50krát za tu celou dobu. To je neuvěřitelná jako hodnota, neuvěřitelný úspěch toho lidského úsilí, abychom spolu žili v co největší svobodě a přitom v co největším bezpečí osobním. Že? Takže jako, to není tak beznadějný. Takže když ekonomové někdy říkají, že by lidé vlastně měli být chamtivější, měli by chtít trošku se starat o své peníze a mít jich víc, tak na tom neskledáváte nic špatného. No, že to je příliš, to jako není ještě, to je takový, jakoby, by se řeklo mravně, prostě nic to neříká, že? Chtít mít hodně peněz nemusí být žádnej. Jo? Otázka je, co všechno ten člověk zanedbává pro to, aby těch peněz měl hodně. Tam by to mohlo začít být zajímavý.
ale samo o sobě ta jako účastnice té hry, kdo má víc, no tam nevidím nic špatného. Zase, protože ty peníze jsou náhrada za kalašnikov. Jo? Ten člověk, který chce mít hodně peněz, nutně potřebuje, aby byla bezpečno. A nemůže si dovolit, jo, to, co jo, ty, takový ty mafiáni, který nechávají lidi zabít, jak to tady bylo po roce 90, jak to teď prasklo na Slovensku, tak to je, ty opravdu v té hlavě mají slámu. Protože si myslejí, že je možný být bohatý tam, kde není jistý, kde si člověk není jistý životem. To je prostě, jo, tak to je potřeba odmítnout zcela kategoricky. A ten stav, kdy prokuratury a soudy jsou na straně těch vrahů, respektive těch, kdo jim za to zaplatili, tak to je strašný. To je stav, který opravdu se nesmí tolerovat. Když jsme se zde bavili o smyslu života, tak bych se chtěl zeptat ještě na jednu věc. Vy jste to definoval poměrně obecně, takže se v tom může najít každý, to je mi velmi sympatické, ale čím si vysvětlujete, že nakonec se životy každého z nás odehrávají úplně jiným způsobem a nakonec se stejně ty lidi věnují úplně různým věcem, přesto že možná, že chtějí dosahovat podobného smyslu. No jo, jenže to je právě ten vynález moderních společností, že ta společnost může být bohatá a svobodná, když každý dělá něco jiného. To, na to přišel už Aristoteles. Aristoteles má takový hezký příklad. Říká, když se zakládá město, tak tam potřebujete jednoho, dva, tři ševce. Ale nemůže tam být 5000 ševců. Ta moderní společnost je založena na tom, že každý dělá něco jiného a všichni si ty svý výkony nějak směňují mezi sebou. A to je zase fantastický vynález, který si myslím, že jako je trvalej. Že to je něco, co má trvalou cenu, tohleto. Takže to, že ty naše životy jsou různý, proto potřebujeme tu svobodu. Protože nejenom, že jsou různý, ale dokonce je to tak, že každých 50 let jsou jiný. Dneska máte, to vidím, když se bavíme o tom, co budou naši studenti dělat, až vystudují. To si nevymyslíte, co všechno, čím vším se lidi můžou živit. No jenom díky tomu, jsme fakticky průmysl, že tady, podívejte se po Praze, kde byly továrny, z toho jsou všechno nějaký zábavní střediska, nějaké nesmysly. V Praze už dneska nenajdete továrnu. Jo. Ale lidi si najdou všelijaký zaměstnání ku podivu, který před 100 lety by se jim vysmáli a dneska se tím lidi živí, jo. Je pravda, že ještě před 30 lety, kdyby někdo řekl, že se chce živit jako web designer, tak by asi nevěděli, o čem to mluví. Pane profesore, náš čas se pomalinku chýlí ke konci a proto jsem se chtěl zeptat, jestli jsou ještě nějaké myšlenky, které byste rád sdělil našim posluchačům. No, helejte, já nevím, já tak jako bych nechtěl být za takového toho mudrce, co ke všemu něco řekne, i když tomu vůbec nerozumí, že myslím, že ta, jakoby, jo, že je spousta věcí, které se mají svěřit odborníkům. Jo. Člověk má mluvit do toho, co se ho jako občana týká, ale jako moc kecat do toho, co jsou věci už jako odborně náročný, to se mi zdá, že je velmi nezdravý. Že to je takový dětinský, že já všechno vím a tak.
Takže tohle je jedna z věcí, který bych jistě rád řekl, že je, že ten institut odbornictví si lidi vymysleli. Jo, člověk se nerodí jako odborník, naopak. Ale to, že se něčemu věnuje a že člověk, který něco umí a něčemu se věnuje, že na něj toho je dobrý jako poslouchat nebo slyšet, co říká, to myslím, že je strašně důležitý. Právě z toho hlediska, že to je jakoby nenásilný způsob, jak si ta společnost poradí i s nebezpečnýma situacemi. Tohle je něco, co ku podivu, že naši sousedi Němci jsou v tomhleto mistři světa. Až moc. Jo, prostě dokonce i Hitlera považovali za takovýho experta, že ho potřeba poslouchat. To byl asi omyl, že? Ale jako v tom bychom, v něčem bychom se v tomhle mohli učit, že Němci jsou skutečně schopní sami se zorganizovat a věci jaksi bez velkého křiku vykonávat tak, jak mají. A je to základ jejich prosperity. Takže kdo stojí má hodně si cenit prosperitu, tak by se měl učit od Němců. No. A předpokládám, že to má i tedy souvislost s tou dnešní koronavirovou dobou, kde bychom tedy více měli poslouchat doporučení epidemiologů a ne mít vlastní rozum na to, jak zacházet s těmi různými opatřeními. Hlavně to, že člověk si může vždycky myslet, že lidstvo stojí v pořádku, ale jako chodit s tím na veřejnost a jako burcovat ty druhý, aby taky dělali tuhle blbost, to by se nemělo. Pane profesore, moc děkuji, že jste byl naším hostem. Já děkuji za pozvání. Naschledanou. Naschledanou. Líbí se vám podcast Offline Štěpána Křečka? Tak to se vám bude líbit i podcast BHS Express, který vychází každý všední den. BHS Express je zaměřen na komentování aktuálních témat a přináší nové úhly pohledu. BHS Express, to jsou denně čerstvé informace z trhů a ekonomiky.